Co bych měl natočit? Figi, natoč prosím strašidelný les. Panděráku? Ty hovno cucáku, co tady děláš? Vyhrál jsem ti ledničku, už jí máš prázdnou. Cože, ty kreténe kretenskej? Sežer olovo, píčo! Do pí... Do prděle, tak co bych měl natočit? Co tam dělá ta kamera? Ok, dámy a pánové, to je konec tohoto videa. Toto video jsem prosím pěkně. Tohle půl minutový video jsem dělal 5 hodin, nedělám si vás prdel, teď je... Vole, 0.55 je to vidět na těch hodinkách, jak si můžete všimnout. 0.55. Jo, vole, nějak mi blikají, vole, píčovina. Ale je 0.55, 37 sekund, teď už asi 40, nevím, vy zmrďánci, ale... Tohle byl takový speciál za 50 videí, no prostě jsem vydal už tohle 50. video, takže děkuju vám strašně moc za ohlasy, mám 85 subů, což je úplně stejný počet, jako jsem měl na starém kanálu, takže ještě jeden sub a překonám svoji hranici subů. Takže děkuju vám moc a my se uvidíme do dalšího kryptovského videa. Čau, koně mrdí.